Haló, Jolanda u telefonu. Halo? No, dobrý den. No, Já bych se chtěl zeptat, kdy už mě přijdou ty peníze do toho SimCity. dobře. Na Káču chcete se ptát. Vaše kamarádka. Cože? No, tak to je vidět, jaká jste kamarádka. Vy jste mi asi špatně rozuměla, že? Kdy mě přijdou peníze do SimCity, to je hra. Její Adam a Eva milovali se. Taky vy se můžete navzájem. Na leta nekoukejte. Čím starší, tím je Kdy dokonalější. mě přijdou peníze do SimCity, to hraju na počítači, to je takový stroj. Máte velký řešení, ty finance, co už tam hodil do toho stroju, do toho robota, to není normální. Ale ne peníze do stroje, peníze v něm. Nebylo nám dobře, jak takový stroje neexistovaly? Já nevím. Bože můj, polož ten telefon, už tak ti udělám. Nic mě nedělejte. Co vás zajímá, pane? Kdy mě přijdou peníze do mého Žiju SimCity? takovým obyčejným životem. Nemám nějaký kaviáry nebo nějaký holubata, nejezdím tále na Moarolku nebo takový. Will always hate you, dear EA. I will always hate you. Všechno je v nejlepším pořádku.